Jmenuji se Petr Zabloudil a jsem hrdý člen českého národa. Kdysi bylo Česko krásně čisté, ale teď se to tu hemží samou háviedí. Český národ nakazila choroba a já v svých rukách držím lék. Pracuji jako barman v hospodě u Tomana, kde čepuji jenom české pivo. Pivo, které je nejlepší na světě. Čaves, poprosím tu na drinčík pre mňa a pre tuto čaju vedľa mňa. Žádnej drinčík nemáme, jenom české pivo. Někdy se tu však objeví nezvaný host, jako tenhle, čo bol tady tu na. Hej, čo ti jebe, čučorietka, halušky, poď trtkať, pekná čaja. Ne, aby šukali tam svoje vlastní holky, ale tady chodí a šukají ty naše. V Česku, ty zasranej čoboláku!